Severovýchodní okraj Prahy by měla s centrem metropole spojit nová cyklomagistrála. To jsou plány pražského magistrátu, který má na tento projekt již vypracovanou studii. Trasa by měla vést mimo jiné přes Prahu 9, 14 a další přilehlé městské části. Neustále vlastně je ten projekt ve fázi přípravy, čili já jsem zpracovával v roce 2015 a 16 takovou úvodní studii proveditelnosti, ale nebyla dotažená do té podoby, že by se jednalo přímo s vlastníky pozemků, byla to pouze ideová záležitost a měli na to navazovat podrobnější stupně přípravy. Mimo vybudování nových úseků cyklostezek budou cyklomagistrálu tvořit také trasy, které jsou již vybudované. Dnes existuje část této stezky, je to stará vítkovská trať železniční, která byla snesena, na ní byla vytvořena promenáda, chybí pouze napojení celkem důležité na hlavní nádraží a dnes, když se tam podíváte na místo, tak ta stezka končí na Krejcárku. V současné době jednotlivé městské části připravují konkrétní projekty napojení cyklostezek na svém území k cyklomagistrále. Poté, až bude projektová příprava skončena, tak spolu se stavebním povolením buď to budou realizovat přímo městské části, ale město Praha jim na to přispěje, anebo to předají k nám. To znamená, že nám dá hlavní město Praha finanční prostředky na realizaci a my budeme dle projektové dokumentace připravené městskou částí realizovat. To znamená, že najdeme zhotovitele a přímo tu cyklostezku připravíme. Kromě cyklomagistrály plánuje technická správa komunikací hlavního města Prahy vybudovat další nové stezky, a to mimo jiné v Krči nebo v Komořanech. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.